Dobré ráno. A zdá. Jo, ty vole. Noc byla klidná. Krásně jsem se vyspinkal. Nějaký záběr, někdo? Co? Tak, uděláme si míchaný vajíčka. Potřebuju tamhle ty pipiny, aby nám něco smysl. Čau. Dobré ráno. Dobré ráno. Přežili jsme včerejší noc. Tak to bylo fajn. Večírek se povedl. Jo, to bylo skvělý. Stmelovačka byla. Ale ty ryby ještě, aby šly. Luďo, za 5 minut začínají nám závody, kamaráde. Ty ještě spíš, ale až se na to podíváš, uvidíš. Za chvíli se to rozjede. To bude hit paráda. Musíme to poladit. A uvidíme, no. Dobré ráno. Dobré ráno, Martine. 8 hodin, začátek závodu. Já vím, jdu právě zbudit kolegu, že už to začíná, tak jdu hledat věci, kde máme s čím budeme závodit. No, mrachy v tani, párečky jsem si už ochutnal jeden. Seznamovací večírek dopadl dobře? Dopadl velice dobře, myslím teda, nepamatuju si, ale určitě ano. Můžeme se zeptat Pavla, Martine, ten tam byl. Jo? Taky tam byl. Dobrý. Já jsem tam byl také, taky sníž nepamatuji. Takže dopadlo skvěle, pak nemáme, co řešit. Dobré ráno, Pájo. No to se ještě uvidí, jaký je. 8 hodin, začátek závodu. No, zbudil jsem se akorát, myslím. Dnešky už... Už má nahozený. Už vám nahrál pozdrav. Jo. No, že na 10 minut začíná závod. No jo, já matero musí chytat od začátku. Ježiš, tady je světla, to je hrozný. Pavle, stále. Už lezu, v klidu. Já jsem si nasiloval hory doly, nevím, proč se sází. Já mu dávám náskok. Víte, taky je ve formě, vole, zahudit si jebto na strom, vole. Pojď sem, svině. Je to mokro tady. Tak, jsme na Hruškově. Kde nás vyzval velký malý muž s velkým malým mužem. Ne, kde nás vyzval malý velký muž s velkým s malým mužem. To je to stejný, že? Aby jsme si zasoutěžili. Jde jen o flašku šampaňskýho a jde o to dochytne těžší rybu. Právě to začínáme chystat, protože Pavel se včera tak zrušil, že až teďka jsme naši klíče. Jo? A bude ten hemenex nebo ne k tý snídani? A uvidíme, jak to všechno bude, těšíme se na to už moc. Takže my jsme tým 0. Vole. To volou je nějaký těžký, co? No? Akorát, jive. Akorát, to stačí. Ale už mu jede, vole. Už jede, vole. Tak. Ukaž to ještě tomu Zmeškýmu, vole, až vidíš, že... To si dělaj srandu, pěkně. Pěkná práce. Je to vytření, ještě se strupatí. Tak jsme zahájili cejnem úspěšný rybolov na Hruškově. Budeme doufat, že tady nám nemají nějakou jinou rybu, ale kvůli tomu tady nejsme. Jeho, on je v šoku z té velké kule. To je ta naša... To, co se nám osvědčilo na podzim, tak jsme na tím zapracovali a uvidíme, co nám to přinese. Já mám vybitý telefon, to je SMS-ka, vole. A jo, tak to je, vole, tak to je, vole. Ale my jsme sofistikovaně celý to, a pak jsme řekli, ty vole, oni tam vlastně byli nuláci, ty vole.
a rozumíš, ty vole, a řekl jsem, mají ho určitě oni, vole. Ty vole, že, a pospěš říkal, a proč tam nešel hned, vole. A ty si nečel to? Ne, já mám, vypil jsem mi telefon, jinak bych u vás tady měl. Udělejte panánka, jinak se odsadím. No to ne, to právě. Přešti si SMS-ku. Já bys věděl, vole. Akční, akční nabídka, vole. Ne, to s kouřiškou na mrtvé vodě 0, nabídka červená, celá jedna. Runda na stánku se je pevná, no. Tady, vole, to... Akční dá, ještě už jsme museli další. Akční nabídka skončila, už jsou to dvě runda. Tak jdeme, pojďte, pojďte. Jdu na jistotu, vole. Sedím normálně 30 metrů vedle a nevím, takže mi to zdolávají kolem jdoucí a tak. Listovní rybolov Hruško SRO, teďka sponzorským darem, protože Víťa Píčus jí musí darovat dvě rundy. Nekecej, mlad. Nabídka byla jasná. Když jsme pili na vás, tak dneska můžeme pít na nás. A já si dám republiku. Já si dám republiku, že po tomhle bych hodil šavli, že by to Markovi hodilo tu kameru. Čau. Čus, čus. Jak se to ladí? Na zdraví. Na zdraví. Ale nás to zabije. Co nás zabije, vole? Je to dobrý. Kdybych nebyl debilem. Známe se sponzorem. Jak pokračuje rybolov? No je to úplně mrtvý. Je. Dobře se tu pije, dobře se tu jí. Kdyby jsme jednoho cejna, respektive Pavel, a jinak ani píp. Tak uvidíme, co z toho všeho vzejde. Zatím jsme spíš tady, tak jak jsem to chtěl, na rekreaci, odpočinek, vyčistit si hlavu a to je to nejdůležitější, to ostatní už snad nějak odpadne. Čekáme, co přinese noc hlavně. Tam tomu věříme nejvíc. Pavlíku, vítáme tě mezi živými. Děkuji. Jak jsi se prospal? No, hrozně, tam nevím, kde jsou ani, kurně. A jak pokračuje rybolov, kluďo? Jak zatím se nic nezměnilo. Chystá se do plavek. Chystá se do... ne já. Z mešky. Za chvilku chytnu kapra a z mešky jde plavat, no, uvidíme, jak to půjde. Uvidíme za chvíličku, no, máme ještě chvilku čas, za chvilku čekáme to pít a pip. A z mešky si ho půjde umejt. To je moje udice. No to teda není, ty vole. To je moje udice, vole. Ty máš ty dvě pravý. Já ti vytáhnu podložku, vole. Bude kapra, on plave. Tak. Je to největší cence na rybníku. To je možný, jo. To budeš, vole, dělej. Ne. Ale řeklo se, musíš chytit rybu, ty. Tak jak ji mám chytit, když jsem tě šel volat, že jdeš plavat? Jo. Jasně, jo. Tam je chytnout jednu rybu, jinak nebude video, pane. Počkej, bude video, jak mešky poplave, vole. Jo, jasně, to by se vám hodilo do krámu. To jo? Je, já jsem ho urazil. Ještě to neumí podepít. Já jsem ho urazil. Vole, tady s tím letím ty tady bojuješ, vole. Já jsem nebojoval, jsem to pomalinku stahoval. Pěti kiláček, no. Tak má sedm, ale... To je tam? Jo. Mešky vál, vole. Takový chrobák, ale hezký. Tak jsme přece něco chytli. A to z mešky ví, jak se to dělá. Dřevák. To je mi čest. Čest to budeme určitě. Mešky poplave, jestli je chlaba, drží slovo, tak jo, poplave. Ne. Já bych plaval, kdyby ho... Ne, to jsou jenom keci, vole. To je naprosto jasný, vole. Jenom keci. No, a je pod hlubka. To je hlubka, ty vole. To není dobrý se přiblížovat po ně. Já mám nějakou akci, víš, že můžete koukat, vole. Yeah. No. Jsem chytil kapra, jo. Aha. A z mešky se musí vykoupat, ale on nedrží slovo, protože je to z mešky. Já jsou ty fotbalisti, jo. Takže... Pane, tady máme plavce ze Slávě teďka. No, jo, ale... Ty vole, jo, ty znechyt ani, vole, ani cejna, ty vole. Jak to, nemůžeme přežvejknout, vole. To je aspoň rybář, ty vole. Jak to hraje na všechny strany, vole. Ne. Já říkám Pavlovi,
Vem si lidi, co já jdu dnešky moje jde, vole. Tak, to bylo tady na toto. Vedou chod na ten náš sladkej, zatím nic jiného to nevzalo. Tak uvidíme. Ale jelikož to nebere vůbec na tým rybníku, bych řekl, takže co to takový náhodný to, ale je to každopádně úspěch. No. Samozřejmě z mešky se vsadil, že již chytnu kapra, kterýho jsem samozřejmě díky Pavlovi chytil, jak se čemko zadrybí všude. Takže půjde plavat, no a samozřejmě je to slávista, takže prostě on to nepřizná. Dívej se, jak se tam háže vzadu, čoče, jak se to rozjelo. Pavlíku, ty jsi mu jenom předal prud, víš? Ne, má svůj divé. Já mám té dvojky, on má spirity. No ale, hele, dívej se, já ti něco ukážu. Ne, ne, to ani hele, ofous, hele, ofous. 11:05, kamaráde, a už jsem si chtěl zaplavat. Ale to bude jeseter, kamaráde. No, to je jeseter, to je jeseter. Je sumec. Tady sumci nejsou. Jako Luďa je krásná ryba. Luďa je jako dobrý kluk, ale rybář jako... Tak když si říkáš, že se koupat nebudeš, tak už jsem to nedramatizoval, vole. Nevím přesně, co to bylo, vole. To bylo takhle na blbě, no. Tak blbě, vole. Ale to je to, co jsem nazval jako první. Jo. Se mnou vůbec nekomunikuje, bo. Ten ví, co se... On ví, když se má položit, že? A je pěkný člověče. No, jako je pěkný to přijít. Jo, jsem to za větší žebra. Je pěkný, no to není, ve. Jo. Je to nachodil na hubu, vej, kluk. Konečně ryba. Konečně ryby začaly. Po... parným dnu. Ale máte takovou divnou hubu? Ne. Hodíme ještě něco teda? Začalo to trošku chodit. Ten kaprtí to vyžere, vole, no. Mohli bychom na něco poslat. Ale dělám ten česnek, nahodím, pak to tam naposíláme, jo? Dobrý. Ale. Ty jo. Lisec. Jak vypadá kapr? Mhm. Já jsem dlouho neviděla. 7 kilo. Co tam je mi barvy na tom? Ne, to parka. Ráno přesně tak. Mě tady vedle chudci. Nic nebylo ani. Dobrý, nic tam není, takže můžu jít spát. No a z toho jsou takové obavy, že? Ty neřídíš mešky? Já budu řídit. Tady dáme kapří závody, vole. A to jak vidím... Ale ty ses taky moc nepochlapil. Pavlík za tebe všechno vytáhl, říkal. Ne, ne. Ale víš co? My ti uděláme lepší výsívku. Z mešky hovno chyt, vole. Vidíš, že tu už jsi opravdu a on to hajzlík říká, že to chytil on, vidíš no, to? Jo, jo. Přesně, už ho prokoko. Hele, on ber to tak, umí zase hrát trošku fotbal, no. Když ty ryby stojí za hovno, tak aspoň ten fotbal. Jo. A tím to, ty teče mlíko po bradě. No, já se u tebe nechám poradit, si nechám u tebe, víš? Pozdě, už jdeš domů, to jsme nechat předtím, vole. Jo, měl přijít v pátek, no. To začít v pátek? Já bych ti řekl, nesad tam řepku, vole. Jo, jasně. Lidi, mějte se, jezděte opatrně, no. Čus. Tak, ještě se stavíme. Ahoj. Určitě dojdem, ještě trošku zakrmíme a jedem. Zakrmíte, jo? Jo, zakrmíme. Olova si našel? Hele, tak jo, čau. Cestu. Ahoj. Musím říct, že dlouho jsem si tak neužil rybařinu. Jo. Prostě tak nějak to všechno zapadlo dohromady.
jak s Vítěvou, s Pospím, s Meškým, tak s váma. Člověk si vyčistí hlavu, ta doba je teďka taková hodně v ryci, takže je to fajn mít tu možnost někde také vypadnout někam, kde máš kamarády a víš, že si můžeš prostě tu hlavu vyčistit. Musím klukům za to poděkovat, bylo to super a doporučím všem, ať už bylo potřeba, že tady příjemný lidi, příjemný personál a i ryba se tu chytne, jak je to dobrý. I z Mešky tu chytil, sice do ruk, je se teda ale chytila, takže je to dobrý. No. Že? Přesně tak. Z Pavla tomu nedostaneš, protože tomu se mi tady tak líbilo, že ještě teďka nemůžem mluvit. Takže poslední záběr. Klukama moc jim děkujem za super chytačku, za to jsme si to tady užili. Bylo všechno, přístup super, prostě paráda. Příště sem pojedeme zase, aspoň víme, že nás tu nikdo nebude vyhazovat, to trošku opijeme, oni taky pijou. To jo, umíme, to umíme. Trošku dost. Takže trošku. Jsme si to strašně užili a děkujeme moc, chlapi. Nemáte zač. Děkujeme za návštěvu, to bezvadníte. Čau, chlape. Hezký večer. Čau, pane. Ty taky, a ty se dějí s tou babou, to bude pravda. Chlapi, díky moc, mějte se, čus, tam nemusíš se pospiskovávat, ty tam musíš být hrdý, vole. Čau.